Několika hodinový liák se na trávníku podepsal a fotbal tak místy připomínal spíš bahenní lázeň. S těžkými podmínkami se tak kluci vyrovnávali po svém. Často radši hráli v suchu a teple u herních konzolí než na hřišti. Tak jako moc to klouže a taky chytal jsem 2 zápasy a teď půjdu do hry. Podpořit kluky dorazil na turnaj ve Slavonině záložník s reprezentačními zkušenostmi Martin Pospíšil. Toho navíc doprovodil spoluhráč z olomoucké Sigmy Michal Vepřek. Myslím si, že je to jako perfektně zorganizovaný a jsou tady výborný zápasy, si myslím. Já fandím všem klukům, já jsem rád, kteří se tady sejdou a běhají, hrajou, mají z toho radost, to je to hlavní. Pospíšil s Vepřekem pak tleskali mladým nadějím se jejich mateřského klubu. I na promáčeném hřišti se totiž potvrdily papírové předpoklady, olomoucká Sigma suverénně vyhrála svou skupinu a musela pořádně zapnout až ve finále, kdy po dramatickém boji zdolala tým Prostějova. Prostějov je velice kvalitní a silný soupeř, hrajeme spoustu zápasů spolu, je to vyrovnaný, někdy oni, někdy my, dneska jsme byli šťastnější a drobátko lepší. Význam největšího republikového turnaje fotbalistů do 10 let ocenil i hejtman olomouckého kraje Jiří Rozbořil. A jsem hrozně rád, že něco takového se na olomouckém teritoriu a vůbec v olomouckém kraji děje. Počasí nepřeje, ale jak je vidět, těm klukům to nevadí a takové turnaje je potřeba podporovat a dělat si. Další ze zajímavých tváří, které se na turnaj přišli podívat, byl populární Petr John Uličný. Rekordman v počtu odkoučovaných zápasů v české nejvyšší soutěži. Já tady 20 metrů od toho stadionu bydlím, takže to je tady taková moje domovský, ten Slavonín, a jsem rád, že Sigma vyhrála. No, byli výborní, ale ten turnaj byl velmi dobrý, ale bohužel počasí se jim nepřálo. Nejlepší hráč turnaje Jaroslav Saňák měl jasno, s čím jeho Olomouc pojede na zářijové celostátní finále. Tak určitě vyhrát, budeme se hodně snažit a možná se to stane. Olomouckou nadvládu mezi oceněnými hráči se podařilo narušit jen Vítkovi Vyňuchalovi, který kouzlil v brance Přerova. Moc si to vážím, protože je to vlastně po mně poprvé. Tak jako jsem moc překvapený, že jsem to vůbec nečekal. Je to velká čest. Ceny si ale ve Slavonině neodnesli jen vítězové, ale každý, kdo se turnaje zúčastnil. A kluci si to minimálně za to, jak se poprali s těžkými podmínkami, určitě zasloužili. Michal Prok, Jihočeská televize.